Takže čau lidi, dneska vám chci prostě něco říct. Jakože není to úplně něco, co by vám mohl říct, ale prostě ten, kdo má třeba hnědé vlasy, tak si dá 10 kliků a ten, kdo má rád fialovou, žlutou, modrou barvu, tak ať udělá holem třeba 10 koleček. A teď vám to ukážu. Jo, ale tak kdo to udělá, tak to pošlete do komentářů. Takže teď to udělám, takže teď to jdeme udělat. A splnila jsem to úplně na jedničku, že jo. Nikdo neřekl, že to je úplně na... Tak to nebudu začít komentovat. A teď si uděláme těch 10 dřepů, takže... Tak čau lidi, brrr.